mít jasný mistrovský titul ve skupině pro, ale to všechno necháme ještě na tom, až jak nám to spočítají rozhodčí po závodech. Je to pouze mé předpověď Tomáše v tom pick-upu bílém. Já tady mám manželku Tomáše Kolevy, která strne a neví co. Takže to je můj tajný favorit, když to dovolte, když to neměl.